Nazdar, hadi. Vítejte. Vy víte kde. O zobrazování počítače Apple II jste určitě četli nejeden článek, jakože takové ty NTSC barevné artefakty a podobně. Ale co vám to může napáchat v praxi? Počítače Apple II mají obvykle videovýstup v NTSC nebo PALu, pokud jde o evropskou verzi. Tento Apple IIc má RGB výstup na RGB monitor. Připojíme tedy RGB kabel a budeme sledovat, co to bude dělat. Počítač máme připojený přes videovýstup i přes RGB. Jsme normálně v textovém módu a zobrazujeme přes RGB. Pokud přepneme na video, obraz se příliš nemění. Můžeme jenom říct, že při aktivaci RGB je obraz snad ostřejší než při videovýstupu. Teď se díváme na něco barevného v režimu RGB. Barvy jsou jasně vidět, ty čtyři, ve kterých je obrázek zobrazen. A je vidět, že všechno je krásně ostré. Po přepnutí na videovýstup trochu rozmazanější, ale máme sytější barvy. Teď se podíváme v Double High-Res rozlišení. Videovýstup. RGB. Videovýstup. RGB. Videovýstup. RGB. Videovýstup. RGB. Vidíte správně? RGB režimu je vidět jasný dithering. Barva. RGB. Videovýstup nám tedy dává jednoznačně barevné a RGB jednoznačně ostré zobrazení. Ale v případě RGB ostré zobrazení znamená, že přijdeme o barvy, které jsou způsobeny artefakty.